Já vás vítám u nového videa a tohle video bude strašně krátké a jsou to teda ulovky z knihovny, protože jsem byla v knihovně a ještě tady mám jednu knížku z minula, takže vám dneska ukážu tři knížky. První je teda Kréta a je to cestopis průvodce po Krétě. Není to teda jakoby celé Řecko, protože to je pro mě zbytečné, já jsem potřebovala právě Krétu. A mám to z toho důvodu, že v létě letím s rodinou na Krétu, tak jsem se chtěla jakoby něco dozvědět. Třeba tady se mi líbí, že na začátku je vlastně mapa a ta mapa je vlastně i na konci a hrozně se mi líbí, že tam jsou popsány vlastně úplně všechny místa, které se tam dají navštívit, ať už to jsou nějaké jako památky, nebo nějaké staré města, nebo co jsem tam viděla, nějaké přírodní jako úkazy a tak dále. A hrozně se mi to líbí, jak je to zpracované, jsou tam fotky, je tam toho fakt hodně, takže já mám průvodce hrozně moc ráda a prostě se chci něco dozvědět předtím, než tam jako pojedu. Potom druhou knížkou je teda knížka Pod vodou a tohle je video nakladatelství Host a mě tahle knížka, ať už zpracováním nebo jako po té grafické stránce, mi hrozně připomíná knížku Ostrov lhářů a mně se děsně líbí tahle barva, taková trošku tematická a mně se to hrozně líbí a mě to jako zaujalo i anotací, ale spíše mě to zaujalo tím formátem, že mi to prostě přijde jako Ostrov lhářů a je tady napsané, že je to psychologický thriller a já jsem na to strašně hodně zvědavá. A očekávám od toho, že mě to dostane, stejně jako Ostrov lhářů, a že to bude takové pro mě takové jako napínavé, takové, že tam budou nečekané zvraty a prostě takové knížky mám hodně ráda. Takže thriller. A poslední knížka, kterou mám, tak je knížka Lamentace. A tohleto je prosím vás knížka, která má přes 500 stránek, 530 stran. A já momentálně bojuju s jednou knížkou, která má 500 stran, ale o tom uvidíte v dalším videu. A prostě i tak si půjčím další takovou tlusou knížku. Tohle je série, tohle je teda šestá knížka v pořadí a já si myslím ale, že tohle se nemusí číst jako pořadě, že to prostě, každá knížka má jiný příběh, jiné zápletky a tak dále, takže nezáleží na pořadí. Je to teda Tudorovská Anglie, je to o Jindřichu VIII. A jeho šesté manželce Kateřině Párové. My teďka děláme vlastně v angličtině, děláme historii, jako maturitní téma historii Anglie do roku 1800, nebo jak to tam je. A budeme na to psát test a právě, že velkou částí jsou právě Tudorovci a jakoby nejdůležitější postava, teda co si myslím já, byl teda Jindřich VIII, byl strašně zajímavý a hlavně měl hodně moc protikladů. A byl to takový trošičku, jako taková trošičku svině, ale přijde mi zajímavý, proto jsem si to půjčila, protože tohle je teda nejnovější knížka z těch šesti. Vypadá strašně krásně a tady dokonce mapa. A říkala jsem si jakože před tím testem, než teda to budeme psát, takže bych se mohla něco více třeba dozvědět, ještě nějaké informace, protože tohle období Tudorovců mě docela jako začalo bavit a uvažuju, že se kouknu na ten seriál. Tak mi když tak napište, jestli tuhle sérii znáte, a nebo jestli se díváte na ten seriál a jaký je. Je to teda historická detektivka. Takže jsem na to zvědavá, protože detektivky, jak víte, moc nečtu. A knížky, jako historické knížky, těch jsem taky moc nečetla. Takže jsem zvědavá, jaké to bude. A to jsou teda tři knížky, které jsem vám dneska ukázala. Doufám, že se vám video líbilo. Já teda poslední dobou nemám vůbec moc jako čas na natáčení videí, což jste si asi všimli. Ale doufám, že jako se to postupně nějak spraví a že to bude lepší. Děkuju vám, že jste se podívali a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj!